Tak jo, čau, čau. Hele, nakonec teda, i když jsem si myslel, že to neodjedu a že to nebudu stíhat, tak dneska jsem ještě stačil dojet tak, abych si mohl toho šneka odjet, takže moje série účastí bude stále 100% a nepřerušená, což znamená, že i můj souboj s Jackem stále může probíhat a já se budu snažit mu teďko samozřejmě co nejvíc přiblížit. Vlado, ahoj, ahoj, zdravím tě. A samozřejmě potrápit ho co nejvíc. Takže si najdeme naší TTR Schneck Rally, tentokrát s Fordem Escort. Už to bude někde tady dole, protože už je to dlouho založený. A nebo už jsem to zase klasicky přejel někde. Tady máme, hele, TTR Schneck Rally. Co máš nové? Nové? Nového možná tak účes, jinak nic. Jak si vůbec tady Jack třeba stál? Hele, tady je Jack 11. na první rzetě. Jak je na tom na konci? Tyjo, čtvrtý, tak to bude těžký souboj tady. Nový pedály ručku a držák na řadičku, výborně, paráda. Takže to bude nový Alien za chvilku. Nový vybavení, lepší. Hele, já uvidím, jak mi to vyjde. Snad už se blízká teďko na lepší časy trochu, než jsem měl doteď. A uvidíme, třeba na Vánoce pořídím nějakou hračku novou. Předělám to tady celý, udělám z toho rig, prostě tady z toho koutečku a bude to fajn. Objednal jsem TLCM. Jo, tak ty já mám, no. Zatím jedou v pohodě. Mám je nějaký, myslím, třetí rok. Ještě se z nich nic nevysypalo. Ale co jsem zaznamenal, tak některým klukům to tam trošku haprovala ta spojka, nebo co? Falko, dobrý večer, dobrý večer. No a co tady máme za setupy? Zkusíme nějakýho Vazgabyho třeba. Alexi P, No nebude konečně. P. Já vím, Falko, bylo to dlouhý čekání. A to jsem myslel, že to původně jako ani neodjedu, ale ještě tady jsem si uvolnil, přijel jsem tak nějak jako, že ještě, protože já jsem byl na svatbě přes víkend, takže jsem ještě přijel tak nějak jako dřív, než jsem třeba jako předpokládal. A takže si to můžu teďko zajet, jo? Dáme teda jenom šneka dneska, protože zítra zase už mi čeká práce. Takže se musím taky trošku vyspat, ale toho šneka jsem si chtěl odjet. Byla by to škoda, i s tím eskortem bych to nerad vynechal. Pepo, čau, čau. V budoucnosti vylepším LC brzdu a LCM a bude dobré. Tak určitě, to je super. Jo? Jako to, že máš ten low cell, určitě to pomůže oproti třeba těm obyčejným. Pepo, ano, mám nový účes. Samozřejmě, protože jsem byl na svatbě o víkendu, takže samozřejmě jsem se musel trošku jako zkulturnit, abych nedělal ostudu, že jo. No, hele, tak to rozjedeme, nebudeme to zdržovat. Toho času zase tolik nemám. Musím se na zítra trošku taky vyspat. Asi přijít v obleku, no, to už jsem schodil, jako, no, v tom bylo hrozný vedro. Je spocenej.
v tom bych nechtěl být ani teď. Tak snad si ještě něco pamatuju, hele, už jsem dlouho neřídil. Ne, že mi se bereš to první místo. No hele, nevím, nemůžu to zaručit, jako víš co. Já jsem takový ďábel prostě, jak se utrhnu ze řetězu, tak se neznám prostě. Hele, let's go, zkusíme to, uvidíme, třeba to tady napálím do prvního stromu a bude hotovo. 3, 2, 1, jeď, pravá 2, levá 6, dlouhá 70, levý vracák 100. Přes horizont, váže, Borden tam a vlakem zpět, OK. Pravá 4, váže, levá 5, váže, pravý vracák, pravá 4, váže. Takže bychom si pak dali nějaký train simulátor ještě, nebo tak něco. Pravá 6, přes horizont, 100. Přes horizont, pravý vracák, levá 6, 70. Levý vracák, váže, pravá 4. Levá 5, řízdí, váže, krátká, pravá 3, přes horizont, levá 5, neřeš, pravý vracák, 70. Horizont, levý vracák, 80. Levá 6, přes horizont, 70, levá 4, řízdí, přes horizont, 50, pravá 6, krátká, pravá 5, váže, krátká, pravá 3, přes horizont, váže, krátká, levá 4, řízdí, pravá 6, pravá 5, váže, levá 4, 50, krátká, pravá 3, krátká, levá 4, řízdí, pravá 6, přes horizont, krátká, pravá 4, pravá 5, váže, krátká, levá 4, řízdí, 50. Krátká, levá 4, řízdí, 50, levá 4, váže, levá 3, utáhne, 140. Přes horizont, 50, pravá 2, řízdí, 100, přes horizont. Pravá 4, řízdí, levá 6, řízdí, 60, levá 5, řízdí, 120. Levá 6, dlouhá, utáhne, přes horizont, zavře. Pravá 5, utáhne, zavře. Levá 5. Pravá 5, přes horizont, 70, levá 6, dlouhá, váže přes horizont, 50. Krátká, pravá 6, pravá 5, utáhne, poloviční, zavře. 100, krátká, levá 3. Pravá 3, utáhne, krátká, pravá 6, 70. Levá 2, 50. Pravá 3, utáhne, poloviční, levá 6, dlouhá, váže přes horizont, 60. Krátká, pravá 6, levá 4, utáhne. Cíl, dáme to ještě jednou. O, tak taková. Taková menší otočka tam byla, ale dobrý, hele. Přežil jsem to, to je důležitý. V případě perníčka Fordem tam a naspět imprezu, no. Klidně, proč ne? Viděl jsem nějaký ukázky z té baronky a někdo tam pěkně drtil tu imprezu. Právě tuhletu Ačkovou. No dobrý, no, hele, Pepo, asi tě moc neohrozím, jak to vypadá.
Jo, byla tam pěkně, no já jsem viděl nějaký ukázky z toho autobusáku, tak ten jel hezky pro diváky, to se mi líbilo, že si to fakt užíval. Utáhne přes horizont, pravá dva, levý vracák, rovně. Opatrně, stop, levá dva. Ta ručka tomu moc nefunguje u tohle. Opatrně, jestli setupu, nebo jestli u toho eskorta jako celkově. 80, pravá jedna. Opatrně, přes horizont, pravá 5, 160. Pravá dva, pravá čtyři, dlouhá. Levá dva, nezeš, pravá mírná, dlouhá. Levá šest. Pravá jedna, řízni, pravá čtyři, dlouhá. Levá pět, dlouhá. Zavře, levá tři, klame. Drž se vlevo, opatrně, pravá čtyři, zavře, levá tři, dlouhá, otevírá. Levá dva, nezeš. Pravá tři, nezeš. Pravá čtyři, nezeš. Levá čtyři, dlouhá. Levá tři, nezeš. Opatrně, nezeš. Pravá dva, levá dva. Levá tři, utáhne. Pravá tři, nezeš. Levá dva, nezeš. Pravá jedna. Yes, dokázali jsme to. A pak, že to nejde. Ty jo, druhý jo. Pepo, ty jo, jdu po tobě, sice 4 vteřiny, ale druhý. Proč jsi tam nedal ten F-mod odbyto? Je, tak to já jsem nevěděl ani, že tam nedal nějaký F-mod, no. Kukuřice bude burba. Nebude nic, kukuřice. Žádná kukuřice. To už mám za sebou. Ale dobrý, jako druhý místo. To nebylo úplně špatný. Škoda, že jsem v první rezetě ztratil 30 vteřin, no. Stokaredo. Tak jdem na něj.
Jo, to jsou tyhle ty a osmičky se musí všichni trošku to rozhazovat, ale třeba ta impreza je taková rozevlátější, no. Tohle je trochu takový nedotáčivý, mi přijde. Ne, počkej, to není ta, která jsem si myslel. Tři, dva, jedna, jeď. Levá mírná, stop. Levá šest, dlouhá. Levá šest, zúží. Pravá pět, hodně utáhne. Levá šest, dlouhá. Levá pět, rozšíří. Levá mírná, 60. Pravá 5, utáhne. Urňa. Levá 6, zúží, 40. Opatrně. Pravá 2, levá 2, váže. Pravá 3, levá 4, 50. Opatrně, levá 4, zúží, váže, skok, váže, kope, pravý vracák, pravá mírná, 30. Opatrně, levý vracák, pravá 3, neřeš. Levá 4, levá 3, pravá 3, levá mírná. Pravá 5, zúží, levá 4, zúží, pravý vracák, levá 6, pravá 3, zúží, levá 3, neřeš, levá 6, opatrně, levý vracák, pravá 3, neřeš, levá 5, zúží, pravá 5, levá 4, pravá 4, zúží, pravá 3, hodně utáhne, levá 3, rozšíří, 60. Pravá 3, rozšíří, levá 5, dlouhá. Levá 6, utáhne, pravá 3, zúží. Levý vracák, dlouhá. Pravá 3, utáhne. Pravá mírná, dlouhá. Opatrně, pravá 3, rozšíří, levá 2, zúží. Pravá 3, rozšíří. Pravá 5, řízní, 80. Opatrně, levý vracák, pravá 5, rozšíří. Levá 6, rozšíří, pravá 5, zúží, levá 6, dlouhá, 120. Pravá 6, rozšíří, opatrně, pravý vracák, váže, kope, levá 5. Pravá 5, levý vracák. Levá mírná. Pravá 6, zúží, levá 5, pravá 5, rozšíří, 50. Levá 6, zúží, opatrně, pravý vracák, kope, 70. No, jsem čekal. Levá 3, zúží, pravá 4, neřeš, 40. Horizont, pravá 5, levá 6, pravá mírná. Horizont, levá 6, dlouhá, 80. Pravá 5, zúží, levá 4, rozšíří, pravá 5, zúží, levá 5, 80. Levá 4, pravá 3, zúží, váže, skok, pravá 6, 50.
opatrně, kope, váže, pravá 6, levá 6, pravá 6, levá 5, zúží, levá 6, dlouhá, 40, opatrně, levá 3, pravá 3. Pravá 5, zúží, pravá 5, klikaté, pravá 4, levá 4, hodně utáhne, levá 6, pravá 6, opatrně, levá 2, zúží, váže, pravá 3, pravá 3, levá 5, levá 5, pravá 5, zúží, horizont, za cílem, dobrý. No. Tohle se mi teda moc nelíbilo. Nebude to asi moje úplně nejoblíbenější verze, tohleto. Neurvalo se to, no. Já jsem to najel v blbě totiž úplně. Ježiš, už náma závodí i Chuck Norris, jo, sakra. Tak to bych to asi rovnou odmontoval, ne? Hele, já jsem předběh Jacka. To je můj hlavní cíl, že jo, protože to je můj největší soupeř, samozřejmě ve Šnekovi. Takže takhle to musím držet. Zátoň. Musím podívat, abych neudělal nějakou blbost, že tam bude nějaká mokrá RZ nebo něco podobného. Ale dobrý, nevypadá to tak. Ale tak jako jestli se přihlásil Chuck Norris, tak já už jako asi nemusím to ani jet, no to už můžu to teď jako brát jako takový trénink, no. No, můžu to brát jako prohlídku prostě auta, jakože podívám se na pěkný auto, jo. Kde je ten Chuck Norris? Ale jako auto je to pěkný. Levá 6, opatrně, pravá 6,
levá 6, řízni, kope, opatrně, pravá 6, 70, pravá 6, kope, rozšíří, 120, pravá 6, horizont, 70, opatrně, pravá 4, drž se uprostřed, levá 4, horizont, jo, ne. Já jsem kokot. Velké hrboli, brzdí levou, pravá 5, utáhne, 140. Opatrně, kope, vaříme, vaříme, pravá 5, levá 5, rozšíří, 300, drž se uprostřed. Opatrně, pravá 5, 70, levá 4, brzda, pravá 1, kope, most. Bacha, utáhne. Aspoň jsem se dneska zaseknul na šestce. Levá mírná, skok, možná, 100. Levá 5, poloviční, 150. Bacha, bacha, skok, přibrzdi, drž se vlevo, skok, most, 120. Pravá 5, dlouhá, bacha, bacha, drž se vpravo, pravá 3, most, levá 3, zúží, horizont, venku pozor, pravá 6, rozšíří, 250. Levá 5, poloviční, horizont, 120. Pravá 6, pravá 5, krátká, 70. Pravá 5, krátká, bacha, bacha, pravá 3, utáhne, váže, levá 3, těžká, skok, zúží, pravá 2, levý vracák. Pravá 5, zúží, skok, přibrzdi, most, váže, pravá 2, levá 6. Jet, přežili jsme to. Levá 2. Valdo čus, takže ty jsi mi přines tu smůlu, sakra, už je to jasný, no. Je to jasný. Jež dochází ti benzín. Neřadím, protože to nejde. ...1,8 km RZ, jo. No. Tak tam nebude aspoň taková pencle. Ale motor běží, on to možná i nastartovalo. To možná i někam dojedu. Ono to teďka už půjde řadit, já nevím proč, ale ono to nejde a pak takhle na té další RZ už to jde, když se to zasekne. Bacha, pravá 3, neřeš, váže, levá 3, krátká, pravá 3, váže, levá 1, táhlá, 60. Vaříme, vaříme. Já vím. Pravá 1, neřeš, 60. Levá 1, utáhne, 50, bacha. Levá 3, stísněná, zavře, váže, pravá 3, neřeš, levá 1, dlouhá, táhlá, 60. Pravý vracák, neřeš, 70. Jsme to mezi RZ-ama to, odsekali kladivem, víš. Levá 1, táhlá, neřeš, bacha, 30, levá 2, neřeš, 30, pravá 3, neřeš, váže, levá 3, neřeš, váže, krátká, pravá 3, váže, levá 1, dlouhá, táhlá, 50, pravá 1, neřeš, 60, levá 1, utáhne, neřeš, 50, bacha,
levá 3, nezeš, stísněná, zavře. Váže, pravá 3, nezeš, levá 1, dlouhá, 60. Pravý vracák, nezeš, 70. Levá 1, dlouhá, nezeš, rovně, 70. Pozdě, levá 2, zavře, váže, pravý vracák, nezeš, váže, levá 2, cíl, příště trochu tempo. To volenál v Chorvatsku, no. Jsem dlouho nebyl na dovolení nikde. Ale personal best. No, nechcem se propat, no, teďko. Zase půl minuty za Jacka, tak budeme stahovat teď. Ještě, že tady máme krásnou opravičku na 60 minut. To vlastně vyšlo ještě docela dobře. Že tam nebyla žádná 15 km RZ nebo něco takového, protože to by byla smrt. Tak když pojedeme gravel, jo. Kolik? 1, 2, 3, 4, 5. 5 gravelových RZ, OK. Pak tady bude nějaký mixík, koukám na konci, pěkný. Tak let's go, Sarvana. Tři, dva, jedna, jeď, 120. Levá 4, dlouhá, otevírá. Pravá mírná, váže, levá mírná, pravá mírná, přes horizont, bacha, pravá 3, 70. Levá 3, 160. Pravá 5, hodně utáhne, dlouhá, bacha, pravá 4, levá 3, 60, pravá 4, utáhne, nezeš, levá 5, utáhne, zavře, pravá 3, nezeš, levá mírná, pravá mírná, levá mírná, přes horizont, bacha, levá 6, bacha, bacha, levá 4, utáhne, poloviční, pravá 2, 70. Pravá 4, utáhne, přes horizont, nezeš, 70, levá 4, 100. Pravá mírná, přes horizont, bacha, levá 4, utáhne, levá 3. Pravá 4, utáhne, 300. Drž se uprostřed, přes horizont, 180. Bacha, levá 3, utáhne, přes horizont, pravá 4, utáhne, poloviční, 120. Bacha, levá 4, přes horizont, nezeš, 60, pravá 4, utáhne, levá 4, 70. Drž se vlevo, přes horizont, váže, pravá 5, levá 3, pravá 6, utáhne, levá 4, nezeš, levá mírná, pravá 5, přes horizont, bacha, 80, levá 3, utáhne, poloviční, přes horizont, 100, bacha, pravá 4, přes horizont, konec utáhne, pravá 3, levá 1, táhlá,
levá 4. Pravá 2, poloviční 120. Pravá 5, dlouhá 80. Pravá 5, dlouhá 60. Levá 4, nezeš. Pravá mírná. Levá mírná, klikaté. Levá 6, 80, bacha, levá 4, utáhne. Levá 5, přes horizont, 100. Bacha, pravá 2, rozšíří, 140. Levá 5, utáhne. Pravá 4, 80. Pravá 4, zavře, 60. Pravá 4, utáhne, nezeš. Levá 3, zavře, nezeš. Je, přežili jsme to. Jo, vteřinu za Pepou, jo. Pepa tady nějak ztratil. Ale jo, dobrý. RZ to bez problému. Žádný megačas, ale pěkně, pěkně zajetá, bez chybiček. No ale Jack to zajel líp, sakra. Já ho potřebuju dohnat. Na něj kolik ztrácím tady. No, přes půl minuty, no, prostě. Je ta první pokažená RZ, no. Tam jsem ztratil půl minuty tím otáčením se tam do kolečka. Ale to nevadí, naděje stále žije. Jedna, je tě 60, levá mírná, 80, levá 5, dlouhá, váže přes horizont, 120, bacha, bacha, drž se vlevo, přes horizont, váže, pravá 2, 150, bacha, drž se vpravo, přes horizont, levá 2, utáhne, pravá 5, levá 3, utáhne, přes horizont, dlouhá, neřeš, váže, pravá 4, přes horizont, pravá 3, neřeš, váže, pravá 6, přes horizont, drž se uprostřed, přes horizont, bacha, levá 2, levá 4, pravá 2, plus, zavře, váže, levá 4, 100, bacha, drž se vlevo, přes horizont, váže, pravá 2, 80. Levá 3, utáhne, přijízdí, krátká, pravá 4, drž se uprostřed, přes horizont. Bacha, levá 4, váže, pravá 2, plus. Levá 2, plus, 200. Drž se uprostřed, přes horizont, 120. Krátká, pravá 3, zavře. Drž se uprostřed, přes horizont, levá 3, 70. Levá 4, zavře. Pravá 4, dlouhá, utáhne, neřeš. Pravá 6, přes horizont, klikaté. Pravá 6, utáhne, přes horizont. Bacha, levá 5, přes horizont, zavře. Levá 3. Pravá 4, utáhne, přes horizont, 100. Přes horizont, rovně, 120. Levá 6. Pravá 5, utáhne, přes horizont. Levá 5.
levá 4, váže, krátká, pravá 3, přes horizont, váže, pravá 5, bacha, levá 3, váže, pravá 3, přes horizont, levá 3, utáhne, váže, pravá 4, drž se uprostřed, přes horizont, 150, bacha, pravá mírná, přes horizont, levá 3, utáhne, bacha, levá 4, pravá 2, přes horizont, utáhne, bacha, bacha, drž se uprostřed, přes horizont, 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 pravá 2, zavře, drž se uvnitř, levá 2, utáhne, pravá 3, poloviční, krátká, levá 3, krátká, levá 3, plus, 150, bacha, pravá 2, utáhne, přes horizont, levá 6, 140, těžká, levá 3, dlouhá, utáhne, zavře, váže, pravá 3, levá 4, drž se uprostřed, přes horizont, pravá 3, kope. Pravá 4, přes horizont, levá 3. Pravá 3, řízní. Krátká, levá 3. Bacha. Levá 5. Váže, pravá 3, utáhne. Levá 3, dlouhá, utáhne. Pravá 3, poloviční. Levá 2. Pravá 5. Přes horizont. Pravá 6. Přes horizont. Pravá 4. 120. Levá 4. Zavře. Pravá 6. Dlouhá. Utáhne. Zavře. Neřeš. 80. Levá 4. Dlouhá. Yes, dokázali jsme to. A pak se to nejde. A zase za Jackem, za Falkem a za Jackem. Sakra. To ne, takhle by to nešlo. To se musí prostě zlepšit tohleto. Ten poslední úsek mi nějak nevyšel, koukám. První dva pěkně a ten poslední byl nějaký horší. Ale celkově jsem teda to, teďko 7. Ze 17. Ale co se stalo Radstarovi? Radstar to někde vyklopil. No nevadí, jedeme dál. Na Pepu už 2 minuty ztrácím, no tak to je špatný, to je špatný. Jo, těch pár sekund na mě, to je ta LC brzda, jasně no. To bych se bál, ale ono ti bude chvilku trvat, než se s tím naučíš ještě, takže možná na podzim v šampíku, tam už to stáhneš, těch pár vteřinek. Moc hezká liverka, jo, já ji mám taky rád, já jsem měl i to, když jsem byl malej, tak jsem měl model právě v těchto barvách. To jsem tenkrát, to byla nějaká stavebnice, kterou jsem jakoby lepil sám ještě a lepily se na to ty nálepky. Nevím, jestli bych to ještě našel někde doma, ale měli jsme právě, ty eskorty jsme měli dva snad. A jednoho tohle a jednoho ještě nějakého jiného. Tak jsem si na to vzpomněl a stáhnul jsem si. Jeď. Pravá 4, utáhne, levá 6, pravá 5, 80,
bacha, pravá mírná, krátká, pravá dva, zavře. Nezeš, váže, levá čtyři, dlouhá, utáhne, nezeš, stop. Bacha, levá dva, 150. Levá mírná, přes horizont, 80, pravá 4, nezeš, levá 5, 350. Bacha, levá 2, přes horizont, nezeš, levá 6, 70. Krátká, pravá 4, nezeš, horizont, drž se uprostřed, pravá 6. Bacha, pravá 2, nezeš, přes horizont, pravá 3, přes horizont, nezeš, krátká, levá 3, nezeš, 300. Drž se vlevo, přes horizont, 100, krátká, levá 3, nezeš, venku pozor, 100, brzda, pravá 3, utáhne, poloviční, levá 2, nezeš, váže, pravá 3, 50. Ty vole, na bok ne. Toto nemůže padnout na kola. Byl tam kámen, že jo, schovaný nějaký. Pravá 2, levá 4, utáhne do dělíku. Stop. Horizont, drž se uprostřed, 120. No, trošku levá podělaný řízení dlouhá, teď. 180. Brzda, levá 1, 250. Horizont, drž se uprostřed, 450. Drž se uprostřed, přes horizont, 200. Pravá 6, 80. Pravá 4, nezeš. Krátká, levá 4, nezeš, 450. Drž se uprostřed, přes horizont, 100, pravá 4, kope, 200, bacha, drž se uprostřed, přes horizont, 70, bacha, bacha, levá 2, nezeš, 70. Krátká, pravá 4, nezeš, bacha, levá 5, pravá 2, nezeš, 80. Já jsem nechtěl trefit ten kámen hlavně tady. Levá mírná, přes horizont, 70, pravá 6, přes horizont, nezeš, levá 5, dlouhá, přes horizont, řízní, bacha, 70, pravá 3, přes horizont, nezeš, levá 3, 80. Pravá 4, dlouhá, utáhne 2, uvnitř pozor. Levá 4, 100. Levá 6, utáhne, přes horizont, váže. Levá 5, přes horizont, pravá mírná. Levá 5. Pravá 4, utáhne, nezeš. Bacha. Levá 2. Cíl, dáme to ještě jednou. Dal bych to ještě jednou, abych to mohl zajet líp. A nech ty stromy na pokyn. Já jsem musel do těch stromů, abych netrefil ten kámen. Nevadí, no, tak zase ztráta. Ale celkově pořád sedmý místo, no. Tady už na Jacka, ale už ztrácím minutu a půl, to je špatný. A tady mi někdo dejchá na záda, hele, 4 vteřiny za mnou, jo. Pacha na to. Tak ještě 2 grevlovky. A pak si dáme ten závěrečný trojmixík.
Neběžte s tím Checkem Norrisem někam. To není fér. 3, 2, 1, jeď, 250. Levá 6, přes horizont, 500. Drž se uprostřed, přes horizont, 300. Bacha, pravá 2, nezeš, 250. Bacha, levá 6, 50. Levá 2, nezeš, kope, 350. Bacha, pravá 2, velké hrboly, 300. Drž se uprostřed, přes horizont, levá 6, bacha, 100. Levá 2, řízdí, poloviční, 250. Bacha, krátká, pravá 4, levá 2, řízdí, pravá 5, 50. Ty vole, proč to nedělá nic? Pravá 5, 50, pravá 2, zavře. Levá 5, utáhne, levá 2, řízdí. Levá 3, nezeš. Pravá 4, utáhne, poloviční, nezeš, 60. Levá 5, utáhne, dlouhá. Váže, ostrá, pravá 4, poloviční, levá 5, 180. Drž se uprostřed, přes horizont, 100, bacha, pravá 5, pravá 2, zavře. Levá 4, dlouhá, utáhne 2, přes horizont, 100. Pravá 2, rozšíří, řízní, 140. Přes horizont. Pravá mírná, přes horizont, levá 5, dlouhá, 180. Drž se vlevo, přes horizont, 100. Pravá 4, utáhne, poloviční. Krátká, levá 4, 100. Krátká, pravá 3. Krátká, levá 3, 120. Pravá 5, levá 4, řízdí, 100. Bacha, levá 5, linie, levá 3, zavře, neřeš, 80. Krátká, pravá 4, levá 2, řízdí, pravá 2, dlouhá, táhlá, 200. Bacha, drž se uprostřed, skok, 250. Drž se vlevo, přes skok, 120, drž se vpravo, přes horizont, levá 5, neřeš. Pravá 4, váže, levá 4, utáhne, přes horizont, hodně dlouhá. Drž se uprostřed, přes horizont, pravá 5, 140, pravá 3, dlouhá, utáhne. Cíl. Řekni mi, co znamená, když se česky řekne fošna. Tu máme nějaký jazykový okénko ještě, jo? Nebo co? Poeskortuj Toyota Celica, jo? No, tak to bude hezký, to bude hezký. To si dáme, doufám, třeba ve středu, nebo ve čtvrtek.
No, tohle byla RZ, tak koukám úplně na prd, ale jsem v cíli, nemám eserko, to je důležitý. A už mě tady někdo... Tady předběh, tyjo, takových sekund přede mnou. Tak to ne. Omrvinky, to je strašně hezký slovo. Sice nevím, co znamená, ale je to hezký slovo. Profil 80, levá 4, zavře 160. A kurňa. Levá 4, zavře 160. Kopeček, levá 4, přes horizont, pravá 4, přes horizont 60, levá 2, řízní 60. Pravá 4. Pravá 3, 70. Levá 6. Horizont, váže, pravá 3, 60. Pravá 4, utáhne, pravá 6, přes horizont, zavře, 40, levá 6, hodně dlouhá. Bacha, váže, pravá 6. Přes skok 80, levá 4, přes horizont 120. Skok, pravá 6, 250. Skok 80, levá 4, váže, pravá 5, 80. Pravá 5, přes horizont, pravá 6, 50, horizont 70, levá 4. Krátká, pravá 5. Horizont, váže, pravá 4, utáhne, 120. Pravá 6, utáhne, pozdě, přes horizont, váže, levá 5, 50. Pravá 6, přes horizont, 40. Krátká, levá 4, 30. Skok, 50, levá 5, 70. Pravá 4, 50. Bacha, levá 4, utáhne, přes horizont, 40. Pravá 6, váže. Pravá 1, váže, levá 6, váže přes horizont, 40. Pravá 4, přes horizont, utáhne, 40, levá 6. Levá 4, utáhne. Pravá 6, přes horizont, 60, levá 6, 70. Pravá 6, 70. Krátká, pravá 4, váže, levá 5, 100. Pravá mírná, přes horizont, levá mírná, 150. Pravá 4, přes horizont, zavře, levá 3, 50. Pravá 4, utáhne, dlouhá. Horizont, váže, na asfalt, levá 5, utáhne, hodně dlouhá, 120. Pravá mírná, přes horizont, 80, levá 6, 180. Levá 5, utáhne, dlouhá, 160. Levá 2, neřeš, váže, levá 3. Pravá 5, 250. Pravá 4, dlouhá, táhlá, 80. Pravá 5, dlouhá, utáhne, 180. Levá 4, dlouhá. Levá 4, zavře, váže. Pravá 4, 180. Krátká, pravá 4, přes horizont. Levá 5, hodně dlouhá, utáhne 3, 80. Pravá 4, dlouhá, 350.
čtyři, dlouhá, otevírá, 150. Drž se vlevo, rovně, 70, krátká, levá 6, 50, krátká, pravá 6, 60, kopeček, váže, levá 6, dlouhá, utáhne 4, 100, levá 4, utáhne, krátká, pravá 3, 50, pravá 6, přes horizont, krátká, levá 4, 100, pravá 3, přes horizont, 40, levá 5, dlouhá, utáhne, 100. Pravá 5, dlouhá, utáhne, 40. Pravá 3, zavře, levá 4. Pravá 3, poloviční, 100. Pravá 6. Levá 6, utáhne, dlouhá, přes horizont, drž se vlevo, 60, bacha, levá 3, cíl, dáme to ještě jednou. Kotouč. Proč je kotouč hrozný slovo? To je normální slovo. Myslím si, puk je správně. A tak kotouč nemusí být jenom puk. Tak teďko co? Teďko si dáme takový mixík, jo? Nejdřív bude tarmac, pak gravel, pak snow a koukám, že tady máme změnu pneumatik všude, takže to bude na pohodu. Já jsem si taky jako prvně myslel, že myslí jako třeba brzdovej kotouč, no, nebo něco takového. Ani mě nenapadlo, že myslí ten puk. No a co mají vlastně Slováci, když my máme puk a neboli kotouč? Co mají Slováci? Máte taky puk? Mě teď tak jako napadlo. Si nevybavuju teď žádný jako... Jo, máte puk, jo. Já si nevybavuju nějaký jako slovenský komentář třeba, že bych slyšel a... Teď mi to tak jako vrtalo hlavou, což je vlastně jako používáte, takže máte puk. A ve fotbale máte dva, něco jiného než my. Jedna, vaše lopty. Levá 4, utáhne, 70. Levá 4, dlouhá, utáhne, váže, levá 3, utáhne, rozšíří, 50. Pravá 4, dlouhá. Váže, linie, pravá jedna, nezeš, váže, levá dva, rozšíří, 100. Skok, 70, drž se vlevo, levá 3, dlouhá, konec utáhne, 1, 350. Drž se vlevo. Levá 3, utáhne, levý vracák. Váže, pravá 1, dlouhá, utáhne, neřeš, 80. Levá 2, levá 3, utáhne, poloviční, 60. Pravá 4, dlouhá, 80, váže, linie, pravá 1, neřeš, váže, levá 2, rozšíří, 80. Skok, 60, drž se vpravo, pravá 6, levá 3, dlouhá, táhlá, utáhne, pravá 3, řízni, váže.
krátká, levá 2, nezeš, rozšíří, stop. Levá 3, nezeš, váže, pravá 3, nezeš, 180. Levá 4, dlouhá, utáhne, cíl. Tenisu loptičku. Ale zase jsem se vrátil na 7. místo, tak to je dobrý. Akorát ten Jack teda, no, ten už mi naložil moc. Ale aspoň se tím, že se dneska jako to zúčastním, držím jakoby pořád v kontaktu, jo. Jacku, čau, zrovna jsem o tobě mluvil. Hele, je to takový jak kdy, ale jedu bez SRK. Nějaký chybky tam byly. Ale zatím je to bez SRK, držím se tak nějak jako, jo, je to takový proměný. V prvním legu jsem na 4. RZ je to trošku rozbil a naštěstí ta 5. RZ byla jenom 1,8 km, takže jsem to neuvařil během ní. A jinak taková nějaká jako klasika, no. Ale na tebe už ztrácím nějaký 2 minuty, takže nemusíš se bát, ale aspoň to odjedu, že se udržím trošku jako v kontaktu s tebou a příště na té čelice tam už ti to nandám, jo. Dneska nebyl čas na nějak jako něco vymýšlet, jo, prostě sednu a jedu. Mě to taky baví. Já mám rád tyhle ty A8čky celkově. Samozřejmě Subaru je top, ale podle mě taky baví. Skok, drž se uprostřed, 40, kopeček, 100, skok při brzdi, 40, levá 4+, neřeš, kope, 30, pravý vracák, dlouhá, 30, levá 3, značka na vníž, 60, pravá 1+, neřeš, 30, levá 5, skok, drž se uprostřed, 100, levá 3, 40, pravý mírný vracák, dlouhá, 30, skok, 40, pravá 2+, neřeš, 30, levá 3+, 30, pravá 4+, skok, drž se uprostřed, 100, pravá 3, utáhne, tunel, levá 2+, neřeš, 50, levá 3+, neřeš, drž se uvnitř, pravý vracák, 30, do hajzlu. Levá 3, 40, pravá 3, utáhne, neřeš, levá 5. Skok, drž se uprostřed, 80. Levá 2, neřeš, 70. Pravá 1, dlouhá, skok. Pravá 2+, 40, levá 3, neřeš. Pravá 2+,
Skok, drž se uprostřed, 30. Kopeček, 100. Skok, přibrzdi, 40. Levá 4 plus. Neřeš, kope, 30. Pravý vracák, dlouhá, 30. Levá 3, značka na výšku, 60. Pravá 1 plus. Neřeš, 30. Levá 5. Skok, drž se uprostřed, 100. Levá 3, 50. Pravý mírný vracák, dlouhá. Skok, 30. Pravá 2 plus. Neřeš, 30. Levá 3 plus, 30. Pravá 4 plus. Skok, drž se uprostřed, 100. Pravá 3, utáhne, tunel, levá 2 plus, neřeš, 50. Krátká, levá 3 plus, neřeš, drž se uvnitř, pravý vracák, 40. Levá 3, 40, pravá 3, utáhne, neřeš, levá 5. Skok, drž se uprostřed, do cíle. Dokázali jsme to, být skoro úplně poslední. Hádám to predám. Dobrý zkratky na HTP. Tak teďko sníh, jo. Tak uvidíme, co má tady vás Gabi na sníh. Cože, jsme 5 sekund od sebe, jo. Počkej. Veš to, no jo, 4,813. Tak to musím teda to, je soustředěně tady. Kaihuavara, 20 km na sněhu. To musím udržet. Takže jak já se znám, tak já vydržím tak prvních 7-8 kilometrů a pak už to bude hodně na sílu. Takže na tarmak. Já jsem si tam nechal tarmakový gumy. Doprčit, ono se to přeplo, ne? Jak jsem tam přepínal. Počkej, fakt jsem si nechal tarmakový gumy? Je tak to ne, hele, 20 kiláků, na 20 kiláků na tom nepojedu. To by byla smrt. Tady ti to v 7. zatáčce zjednoduším. Ty jsi to tady vyklopil v 7. zatáčce. Tak snad dojedu aspoň do 8.
Takže pro mě to jedno, jako jestli to vysypeš v sedmý zatáčce nebo v 120. No. Pokud nedojedeš do cíle, tak to vyjde úplně na stejno. Kopeček, levá 5, dlouhá, utáhne přes horizont, zavře 80, pravá 5, levá 4, utáhne poloviční 140, pravá 6, kope, krátká, levá 5, váže, pravá 3, zavře, váže, krátká, levá 4, pravá 6, 50, horizont, levá 4, zavře, váže, pravá 3, stop. Levá 4, krátká, pravá 5, váže, krátká, levá 5, pravá 3, levá 5. Pravá 4, 60, levá 5, utáhne, krátká, pravá 5, 60. Skok, křižovatka, pravá 2, 300. Levá 4, utáhne, kope, 120. Pravá 5, dlouhá, utáhne, 70. Levá 5, 60. Kopeček, 150. Pravá 1, pravá 3, poloviční, 50. Levá 3, 350. Pravá 4, dlouhá, konec utáhne, stop. Levá 4, dlouhá, konec utáhne, 350. Přes horizont, rovně, 160. Levá 4, poloviční, 140. Pravá 4, utáhne, levá 5, utáhne, 80. Levá 5, utáhne, 250. Levá 3, 80. Horizont, pravá 5, 120, pravá 6, přes horizont, 100, krátká, pravá 6, 350, přes horizont, 250, levá 6, 400, přes horizont, 150, kopeček, 70, pravá 4, zavře, 140, přes horizont, pravá 6, utáhne, 300. Levá 5, utáhne, dlouhá, 500. Přes horizont, 350. Přes horizont, 160. Levá 4, dlouhá, utáhne 3, 120, levá 4, hodně dlouhá, otevře, utáhne. Pravá 4, utáhne, poloviční, 100. Přes horizont, váže, pravá 4, 70, levá 5, dlouhá, utáhne, 120. Kope, 400. Přes horizont, 100, pravá 5, utáhne, kope, přes horizont, 120, levá 6, přes horizont, váže, pravá 6, 140, pravá 6, přes horizont, 150, levá 4, utáhne, dlouhá, 400,
Bacha. Levá 3, dlouhá, otevírá, 160. Přes horizont, váže, pravá 3, kope, 250. Přes horizont, 70. Krátká, pravá 3, 120. Levá 3, 140. Levá 3, levá 4, 60. Levá 6, přes horizont, 250. Krátká, pravá 3, 140. Levá 5, poloviční, 150. Drž se vlevo, přes horizont, 80. Pravá 5, zavře, 100. Pravá 4, utáhne, 250. Levá 4, 70. Pravá 4, utáhne, poloviční. Přes horizont, 50. Levá 5, dlouhá, utáhne 4. Přes horizont, 100. Bacha, bacha, brzda. Pravá 4, hodně utáhne, 70. Levá 5, dlouhá, otevře, utáhne, 600. Levá 6, přes horizont, bacha, bacha, brzda, 150, pravá 1, 160. Rčit. Tak nic, je konec. Pravá 6, levá 4, utáhne z kopce 70, pravá 3, poloviční 60, bacha. Horizont, levá 3, 100. Opatrně. Pravá 1. Levá 1, 140. Levá 2, 50. Levá 5, 80. Krátká, pravá 3, krátká, levá 3, přes horizont, brzdí levou, 250. Krátká, levá 4, 80, krátká, pravá 4, 60. Krátká, levá 3, 60, pravá 6. Levá 4, utáhne, pravá 4, dlouhá, konec utáhne. Pravá 6, 60. Pravá 5. Levá 4, hodně utáhne, dlouhá, 140. Levá 4, 100. Opatrně. Křižovatka, levá 2, 60. Pravá 4, 100. Levá 6, 80. Levá 4, utáhne, 80. Pravá 4, 60. Těžká, pravá 4, utáhne, táhlá, dlouhá, 100. Levá 5, hodně dlouhá. Utáhne, přes horizont, 140. Pravá 4, dlouhá, utáhne, přes horizont, otevírá, 5, 180. Levá 5, utáhne, kope, přes horizont, 100, pravá 5, utáhne, poloviční, 450. Přes horizont, drž se uprostřed, 120, bacha, bacha, pravá 6, váže, levá 2, 150. Levá 2, 60.
pravá 3, utáhne 140. Pravá 3, 70, opatrně. Křižovatka, levá 2, 80. Pravá 6, dlouhá, utáhne 4, 80. Pravá 6, 200. Levá 6. Cíl. No, tak ten souboj jsem prohrál, no, tady na konci. Já jsem to viděl po tom prvním mezičasu, jak tam ztrácím nějaký tři a půl vteřiny. No, tak jsem za to trochu zabral. A nevadí, no, tak zase mi tady odpadne Falco, no, tak se to tady promění, udržím si tady to sedmý místo, no. Mohlo to být klidně tady, koukám tady, Angličan to tady taky někde asi rozbil na konci, mohlo to být klidně pátý místo, kdybych udržel ty 4 vteřiny před Vladem tady, no, ale jedna blbá zatáčka, no. Jsem tam najel moc optimisticky. Budu mít body za PS hustý. No to ještě, to se ještě neví, hele. Ještě se jede zítra, jo, bacha na to. Tam ještě nějaký ufouni se objevěj, jo, hele, navrátilci z Barunky, co to třeba nestihli zajet. Takže bacha na to. No nic no, tak tím máme teda 31. šneka už v řadě za sebou. Byl to krásný pojezd s Fordem Escort. A budeme se těšit zase na příští kolo, kdy tam bude teda Toyota Celica.